50 let života je velmi zásadním jubilejním milníkem. Je to právě výročí 50 let existence města Velké Pavlovice, které si zejména místním připomínali první lednovou sobotu. Velkopavlovická Sokolovna tak na oslavu ožila klasickou hudbou a operním zpěvem. Proto jsme také dnešní koncert věnovaný vám, velkopavlovickým občanům, nazvali koncertem novoročním. Abychom se ještě jednou zastavili, popřáli si vše nejlepší a na chvilku si připomněli nedávné sváteční dny. Dnes jsme se sešli především při této příležitosti, že 1. ledna 1967 se vlastně městys Velké Pavlovice stal městem. Je to 50 let. V podstatě celý tento rok si tuto událost budeme připomínat. Koncert Moravského klavírního tria a jeho hostů byl první vlaštovkou, i když si myslíme, že i tato část nebo tato oblast hudby si najde místo ve Velkých Pavlovicích a možná se tento novoroční koncert stane tradicí nejenom k výročí 50 let města Velkých Pavlovic. Hosté koncertu si mohli také prohlédnout fotografickou výstavu, která mapovala změny, jež v městečku za posledních 50 let nastaly. Podobné příspěvky během roku zveřejní také místní zpravodaj, který vychází jednou za 2 měsíce. Novoroční koncert nabídl výživný repertoár klasické hudby a operního zpěvu. Město se pochlubilo tím, že v něm vyrostly 2 pěvecké naděje, Liška Vomáčková a Barbora Grůzová. Na to, že je líhní pěveckých talentů, je patřičně pyšné. Ten dnešní koncert zde ve Velkých Pavlovicích je k výročí, nicméně zároveň v sérii koncertů novoročních a novoroční koncerty Moravského klavírního tria mají už 18-letou tradici. Takže my vždy vybíráme známé operní árie a dueta z oper a operet světového významu a zveme si různé operní solisty z Brna, z Prahy, z Olomouce a podobně. Když je těch posluchačů méně, tak navážete opravdu niterný kontakt během koncertu. Když lidi hodně hrajete třeba na stadioně, tak hrajete proti obrovské masě lidí. Je to velká emoce, ale je do jisté míry anonymní. Třeba tady na koncertě se mi strašně líbilo, že opravdu na posluchače bylo vidět, což třeba v divadlech nebývá pravidlem, a že ten kontakt byl velmi blízký a pěkný. Moravské klavírní trio se na koncertní scéně pohybuje již 20 let. Celým koncertem provázel jeho umělecký vedoucí Jiří Jahoda, který se v jednu chvíli přiznal, že ke koncertu málem nedošlo. Můj dosavadní nástroj, na který jsem hrál 23 roku bez přestávky, tak mezi vánočními svátky došel k újmě, protože můj 8-letý synek při našem společném nácviku takové lehké barokní skladbičky nešťastnou náhodou svoje malé čtvrťové housličky zahodil 3-metrovým obloukem, které dopadly na můj nástroj a poškodily jeho horní desku. Naštěstí jsem měl opravdu velké štěstí, že mi můj tatínek, což je bývalý koncertní mistr z Janáčkovy opery v Brně, půjčil svůj vzácný hudební nástroj italský z 18. století Karla Giuseppe Testorého, což je naprostý skvost. Po celý rok si budou Velké Pavlovice připomínat 50-leté jubileum prostřednictvím slavnostních akcí. A i když se svou rozlohou řadí spíše mezi menší města, rozhodně se v něm za 50 let existence udály velké změny. Město Velké Pavlovice mělo tu obrovskou výhodu, že tady byly 2 stěžejní velké podniky. Jihomoravské drubežářské závody a Moravské vinařské závody. V podstatě cihelna
byla jedna z prvních, troufám si říct, že v celé republice tehdejší, která vlastně byla první převedena kompletně na plyn. A díky rozvoji těchto velkých závodů jsme i jako mý město měli možnost potom rozvést vodu, kanalizaci, místní komunikace a plynofikaci. My jsme byli jedno z prvních měst, které bylo kompletně vlastně předěláno na plyn. Občané za těch 50 let, v podstatě naši rodiče a dědečci, odvedli obrovský kus práce a já jenom doufám, že i nám a našim dětem se podaří to též.